Tak my jsme se prezentovali dneska dobrým výkonem. Asi říct, že dvě třetiny jsme hráli víc než vyrovnaný zápas s favoritem. Ve třetí třetině už nás Kladno zatlačilo a dalo rozdílový dva góly a získalo tři body. My jsme dneska hráli pět oslabení, dostali jsme tři góly a Kladno má špičkový hráče na přesilovek, takže to využilo a ty góly, který je dostali za tři body, proměnil. Takže můžeme gratulovat soupeři a teďka musíme připravit na zápas s Kraní, který musíme doma zvládnout. My jsme začali ten zápas špatně, vůbec jsme nebruslili. Soupeř vypadal živější a přispěli k tomu, jsme se hráli snad 10 minut ve oslabení tu první třetinu, ještě ve třech dostali jsme hned gól, takže trošku to bylo podobné těm předešlým zápasům tady, který jsme furt dotahovali. Ve druhé třetině vyrovnaný takovou nějakou bojovností, ne hrou, jsme dokázali ten zápas srovnat a myslím si, že až tu třetí třetinu trošičku tam bylo něco z hokeje a podařilo se nám ten zápas otočit. Nehráli jsme dobře, možná je to daný i tím, že čtyři beci se nám od minulého zápasu buď onemocněli nebo zranili, hráli úplně někteří, kteří nehráli dlouhou dobu, ale na to se nechci vymlouvat, prostě nebyl to dobrý zápas naší strany, ale jsem rád, že jsme ho ubojovali a myslím si, že nám to pomůže do příštích zápasů, že jsme i to takhle zvládli, přestože jsme nehráli dobře. Většinou, když prohráváte, tak se snažíte nějak ty hráče dostat do tří line, aby se zvedlo tempo a jsou tam samozřejmě ty hráči, kteří jsou schopní dát gól. Myslím si, že to asi pomohlo. Jak vnímáme, že jsme druhý, je to tam nacpaný, že jo? Jsme tam čtyři, nebo tří teda, Budějovice, Jihlava, my a Třebíč teda čtyři. Takže a jsou furt ještě 12 bodů ve hře, takže to... Zatím jsem to nijak, jsem o tom nepřemýšlel. Ale vím to, že jsme druhý. Mrzí mě, že Jihlava v 17. minutě dala gól a pořád se tam a má velkou formu, dá se říct teď, že největší co s Chomutovem, takže to nás trošku mrzí, že vyrovnali.